Jmenuji se Vítězslava Kaprálová. Doma mi říkali Vítka. Vítka. Pro něj jsem byla Vítulenka. Písnička. Do deníku jsem po svatbě s Jiřím napsala Vítězslava Martinu. Můj Jiří byl ale mucha. Syn slavného malíře. Koho jsem si tedy brala? A kým jsem těch krátkých 25 let vůbec byla? Nedokážu vysvětlit, musela bych začít znovu prožít to celé znovu. Pochopit víc. Ale tohle šanci už jsem nedostala. A kdo byl Martinu, snad všichni víte. Jen asi nevíte, že já jsem po svatbě s Jiřím Muchou navždycky zůstala tou písničkou od Španička. Žila jsem mezi dvěma válkami. Mezi mámou a tátou, kteří byli svoji, ale zas tak k sobě nepatřili, protože mezi nimi stála i tátova Otylka. Já jsem vždycky stála mezi něčím a někým a hledala tu blízkost. Tu možnost, jak být blízkou všem současně. Jako malá jsem sněla o ruselkách a příšerách. Probouzela se v nočních bouřkách a počítala čas mezi bleskem a hromem. Od té doby vždycky počítám čas nebo vzdálenost mezi blízkostí a dálkou. Jsem na ruselka, již bouře se vzdaluje a kamarádky víry přibíhají a těší. A o těch ruselkách a příšerách byly i moje první skladbičky. Můj táta, stejně jako já, se narodil proto, aby skládal a hrál. Hudba byla naše blízkost. Řeč našich nekonečných dialogů o smyslu pozemského bytí a našem životním poslání.
jak těžké mi bylo mluvit a pojmenovat všechna ta vnitřní pnutí a nutkání vidět svět skrz ty malé černé puntíky, které já dávám na papír, ale přesto vím, že přicházejí z hůry a já jsem jen prostředníkem. Vy nevíte, kolik na světě takových pocitů vůbec je. Nevidíte je, ani je necítíte. To může jen několik málo vyhulených, ztracených, zatracených, malířů černých noc, které vás unášejí na vlnách pryč z tohoto světa. Pane, já nejsem smutná písnička. Jen někdy je to štěstí tolik blízko bolesti. Touha po naplněném rodinném životě mě hnala po zmatených cestách citů, vášní, bolestí a zklamání. To, co jsem neunesla v srdci. To, co jsem neunesla v srdci, znělo mou hudbu. Já jsem byla bláhově, ctižádostivá a cílevědomá. Můj talent mi často určoval směr a důvody mého počínání. Aniž by se ptal, jestli to budu já, jakou chci sama být. Thank you.
záhadou, jaké štěstí jsem vlastně měla, když jsem mezi tolika muži začala ve světě hudby nacházet a objevovat své místo. Já jsem celou dobu stála rozkročená nebo skloněná mezi Paříží, Brnem, Prahou a mými milovanými třemi studněmi. Prahu díky potom, co jsem zrovna neměla. A stejně jako jsem projížděla městy od jednoho k druhému, jsem s láskou zabalenou v kufru stavěla ve stanicích se jmény Otta, Rudolf, Martinu, Ivan, Jiří. A často jsem stála v několika stanicích současně a s kufrem do prázdna vysypaným. Já nedokážu odpovědět, čím mě tento sběr srdcí vlastně naplnil vám. To byla spíš taková hra, která mě bavila. Mě prostě bavilo být pořád na scéně nějak obtěžována, obletována. Snad tato dvojakost souvisela i s mým životem tvůrčím. Jako bych měla uvnitř sebe rovinu, která byla zároveň spojnicí. A tato intimní roztěkanost byla i určitým zdrojem, odkud vycházely tvůrčí impulzy. Já jsem byla stvořená pro hudbu i pro lásku. A já čerpala svou tvořivou sílu ze smyslnosti. Ty jsi moje jediné sluníčko, jediný paprsek hřejivý, který mi dodává odvahy. Líbám tě a toužím po tobě. Písničko moje písní, Daruško moje trojlíbezná, líbám tě a hledám tě všude. Tolik si přeju tě vidět a s tebou se pomazlit. Jsem špalíček ode všech. Opuštěný, taky osamocený a smutný.
Ty jsi schodil svoje brnění a já svůj závoj držím stále v ruce. Nezlob se. Konečně mi bude stačit jediný pohled, až přijedeš, abych věděla, jak ústa jsou totožná s duchem. Jiříčku, drahůřku, tolik bych se s tebou chtěla mazlit a rýbat, hladit a pokoušet. Hukat na tebe ze tmy, dávat do postele kartáč, tlouct provokativně vidličkou do talíře, poslouchat muziku, těšit tě z lavice v klíně. Tolik toužím. Toužím. Můj Jiří. Líbám tvoje malinká očka, drahonká písničko, lásečko moje, koníčku mořský. A prší, prší rosička, že se nevrací písnička. Zdali pak ona tuší, že jí chceš palíček do náručí. Líbám tě, jsem tvůj špalíček. Je mi dobře. Venku prší a lampa útulně osvětluje pokoj. A já vím o tobě. O našich dětech, o naší lásce. Miluji tě tolik silně a nepřemožitelně. Budeme hrozně šťastní, viď? Závoj už se nejistě přeptá. Miláčku, píšu teď něco o jedné písničce a špalíčkovi. Bude to takové sladké a vzácné. Viď, ty můj ptáčku polní, hlavičko moje jediná. Hladí, laská, tiskne tě k sobě, dívá se ti do očí, prohlíží si tě, má tě rád a je šťastný, že je tvůj špalíček, že tě snad jednou bude mítit a přivěje ti k sobě. Měj se moc krásně, ať již se napaříš a na špalíčka, který tě má moc a moc rád. A je jenom tvůj špalíček a ty jsi jeho písnička. Zdál se mi překrásný sen, že moje písnička přišla jsem.
jejich slova a vzbudil si ve mně svými řádky záplavu citů, o kterých jsem si myslela, že už dávno odpočívají ve sladkém pokoji zapomnění. Ano. Přepadala jsem si až do tohoto okamžiku zakletá ve stříbrném závoji, který jsem jen občas mohla nezvednout, aniž bych slyšela, nech toho, nemám to rád. Že rozumíš muzice, když zatím ta moje s tou tvojí moc neharmonizuje. Bojím se tvého obdivu a záliby k věcem definitivním a trvalým a myslím si, že by si měl jen málo trpělivosti s věcí mladou prudkou a teprve prorážející vody k najítí vlastních proudů. Proto se před tebou uslýchám a neprojevuji tak, jak bych chtěla. Hrozně chtěla. Písničko moje sladká, pětilístá. Prosím, prosím, netrápme takhle jeden druhého. Nezlob se na mě, je mi strašně líto, že jsem ti poslal takové zlé psaníčko. Líbám tě na obě líčka, chtěl bych do kostelíčka, jsem tvůj špalíček, písničko. Co mi to zase provádíš, těšiško moje drahá, pozlacená. Písničko něžná, sněžná, živá, drahá, dušinko drahá, můj futrálku, svíčko, sněhová vločko, ohnivá dívenko, vytulenko, písničko moje mladé stvoření, popletko, můj krásné děvčátko, milé, drahé. Všechny ošklivé myšlenky, které bys mohla mít, nejsou pravda.
nejsou pravda? Nejsi z tohoto světa, když do mě vstupuješ, můj obrozený pohane, bůžku a pane. A všechno si ty, o překot, nabízejí se mi věci stotožněné s tebou. Nejkrásnější slova touží se přihřát při tvém jménu. Tisíce lichotek přibíhá nepoznáno, aby tě ověnčili, můj drahý, dobrý chlapče. Zase jedna noc bez tepla tvého těla, bez tvých opojných očí, bez tvých měkkých prstů. Líbeznosti nebeska, volá mě znovu Otče náš a díků vzdání. Bože, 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 pevně věřím, že ty jsi můj štít a ochrana, stejně jako já tvým odpočinkem, mírem a naplněním. A pro sebe oba domovem, rodinou, lidským doupětem s časem, kterým se naplní. Ze všeho toho stoupá ve mně závrat, jak ze tvého náručí. Tak Jirko, už tolik toužím po tvém těle, po tvých opojných očích, po tvých rukou hledajících nejrychlejší cestu k otvoru, který bude vyplněn toporným, teple omamným údem. A již dnes cítím první záchvěv vsunutí a pohybu zpět. Jirko drahý, jsem tak šťastná, že jsem tě našla. Ty růstám není dvojnásob a nedala bych ti nikomu a za nic na světě. Jirko drahý, čekám ti netrpělivě, líbám tě vřele a jsem jenom tvoje. Vítka. Jen několik týdnů před svatbou s mým jediným Jiřím.
jsem se zasnoubila s jeho kamarádem Ivanem. Když nevíš, kterého ze dvou si máš vzít, vem si třetího. Sedím ve vlaku. Za oknem se stmívá. Okolo běží krajina, kde se čas odvíjí zpět. Až k prvním náznakům jen. Vracím se do jiného světa, ze země zlatého slunce a vína zrajícího ve vinicích. To modré a upřímné nebe se teď šedivě zatáhlo. Teprve tady, při pravidelném dunění kol jsem si uvědomil, jak jsem rozbolavěný tvou nepřítomností přehlížel hloubku a podstatu tvé zpronevěry. Promiň mi to slovo, ale mně připadá, že s každým otočením kol se mi vráží ostrý nůž do srdce. Vidím, jaká vzdálenost byla mezi mnou a Paříží. A tam, že je kdesi někdo, který visí na mém životě, jako sotva narozené dítě na své matce. Jako jarní příroda na slunečních paprscích. A první příležitost měla znamenat konec vzpomínání, konec lásky a slibů. A ten, který přišel s navštívenkou mé důvěry, dneska objímá, líbá, spí, slibuje, dává si slibovat, zapřísahá a přijímá přísahy od té, které já tady píšu tyhle ty směšné dopisy o svém stesku. Ale tohle to jsou věci, které stejně uplynou jako voda. Nejhorší je, že po tak velké lásce a tolika slibech já mám od tebe zprávu, že mě do týdne opustíš. Víš? Odej. Nejho. Je bezbraný. Nemůže přijít, nemůže nic udělat. Běž, opust ho, kopni ho, na co? Přijde. Najde dům prázdný.
co na tom, když ty budeš veselá? A co srdce? Co srdce? Krvácí? Všechno jedno. Pryč šťastné chvíle. Pryč vzpomínky na minulost. Pryč milování. Možná přijdu a ty se budeš usmívat. Pak se tedy zahle do mých očí. Až uvidíš celou mou bytost nasáklou krutostí posledních dnů, možná porozumíš téhle větě. Zapomenu. Zapomenu na všechno. Zapomenu, jako zapomíná jarní příroda na krutost zimních vánic. Zapomenu pro lásku k tobě. Pro lásku k životu. Zapomenu. Ale neodpustím. A teď ať hraje hudba. Voda přes vodu. Čas přes čas. Prosím Boha, aby mi dal stejně velké srdce jako tobě a tvoje nechal na věky mým. Svatební noc jsme prožili na Square Albony, v tom malém pokojíku se starobylou postelí naslanou vrchovatě peřinami. Byli jsme teď manželé a patřili jsme k sobě na věky. Celé to odpoledne před svatbou jsem strávila úmrtí. Thank you.
Člověk soudí. Každý z nás soudí stejně jako touží. Já toužila vyplnit celý ten bezbřehý prostor uvnitř sebe. Každý prostý a slavnostní okamžik jsem se snažila zachytit v notách a hudbou vyjádřit samu sebe, všechny svoje pocity, myšlenky, vášně. Tvořila jsem z podstaty svého já, jinak bych ani nemohla. Jako bych podvědomě věděla, že mám málo času. Žila jsem jako polyfonní skladba, jako vícehlasá hudba, jako melodie složená z několika hlasů. Někdy jsem si připadala jako malinký kanál, jako zamčený v kovové kleci. Jindy jako pěnka nad loukami mé Vysočiny. To, co jsem tu mohla zanechat, je jen zlomek mě samotné. Poslední kousek sama sebe jsem nechala svým láskám. Nesuďte mé lásky. Ty podivné přelétavé city mých jarních let. Lijte mou tvář raději v mé symfonii. Otisk mých prstů v dubnových preludích. Pohledy mých očí v partitě. Můj dech v koledě milostné a mou vášeň v mých písních. Písně byly mým zrcadlem, tato hudební forma mi mluvila z duše. Je toho ale tolik, co jsem chtěla říct a nestihla jsem to. Však to pozemsky nevyřčené navždycky ukrývám ve své hudbě. To mrtvolné, zneklidňující ticho mých pouhých 25 let. Stále a vytrvale prorážím svou hudbu. Thank you.
Slyšíš? To prší noty. Chci domů. Domů. Chci domů. Pusťte mě domů. Chci domů. Pusťte mě domů. Proč mě všichni zdržujete? Táhl se svěšenou hlavou a povoz drkotal po široké cestě lemované rodinnými hrobkami. Pak zahnul doprava mezi menší náhrobky a ještě doleva, kde byly jen chudé hroby se zbytky umělých kytek na kovových křížích. Daleko jsem neodešla. Vůz se zastavil mezi vysokými cypřiši, až na konci oddílu vyhrazeného neznámým. Přišli dva hrobníci a sejmuli mou rakev. Nebe až dosud modré zakryl černý mrak. A když mě spouštěli do rakve, dvakrát zařuměli. Všude kolem mezi plevelem a travou kvetly vlčí máky. Můj Jiří nadrhal hrst a hodil je na rakev. Hrobníci ji zasypali a ze zbylé hlíny navršili hrob. Pak smekli a mlčky odešli. S nimi i pohřební vůz. Našel Jiří, pohozený z kariéry za výkříž, který zasadil do čela hrub. Potom natrhal hromadu vlčích máků a jimi pokryl čerstvou okrovou hlínu. Já mezi tím vstupuji na věčnost a v rukou držím obrázek naší svatby. Na něm stálo, dokud budou milenci na této zemi. Tvoje jméno z lidské paměti nevymizí. Bůh ví, jestli to tak je. Thank you.
jsme se běželi za otce. Důležitější je, jestli jsme se měli. Nezáleží na tom, jak daleko jsme po cestě došli, ale co jsme sami sobě řekli. To není jaro, co vidíme, jen všechny odstíny zelené. Život není o tom, jak dlouho tě držím v náruči. Důležitější je, čím jsou naplněné ty spoluprožitelky. Nejde o to, kolik jsme museli obětovat letních měsíců ve vzájemné blízkosti. Nejde o těch pár křehkých úsměvů časně probuzených rán. Nevadí ani těch pár upřených slz. Nejdůležitější je to, jak moc jsme